Přátelé, zdravím vás z Filipín. Teď se nacházím konkrétně kousek za městečkem Banaue, které je známé především svými terasovými rýžovými políčky. Nicméně k nalezení je tu i další zajímavost, kterou jsou masožravé rostliny. Konkrétně se jedná o láčkovky. Láčkovky jsou v podstatě liány, které se pnou po stromech vysoko do výšky a na život v nehostinných podmínkách se vybavily pastmi, které jsou schopné lapat hmyz a jeho trávením získat živiny potřebné k růstu. Láčkovky se zde vyskytují v podstatě všude okolo města, ale k jejich nalezení, respektive k tomu, abyste se k ním dostali, je lepší si vzít průvodce vybaveného mačetou, který vám k ním proseká cestičku, protože rostou v džungli. Já jsem si jednoho takového průvodce najal za 100 pesos přímo v Banaue. 100 pesos je asi 50 korun v přepočtu, takže to je zanedbatelná částka za to, aby mě zavedl přímo k místu, kde láčkovky rostou. My jsme zde našli hojně zastoupenou zřejmě Nepenthes alata. Netroufám si určit na 100%, nejsem profesionální botanik, ale myslím si, že to je tento druh. Pasti láčkovek jsou poměrně výrazně zbarveny, aby lákali hmyz, který v nich uvízne. Láčkovky nějak aktivně hmyz nelapají, takže nejsou to žádné rostlinky typu Adéla ještě nevečeřela. Zajímavostí je, že láčkovky vytvářejí dva typy pastí. Při zemi vytvářejí pasti větší a čím výše se pnou, tím jsou pasti menší. Květenství láčkovek je opravdu nenápadné, květy jsou žluto-zelené, nejsou nějak atraktivní, není to žádná orchidej, takže láčkovky to vynahrazují svými krásně zbarvenými pastmi. Láčkovky jsou rostliny dvoudomé, takže opylení potřebují samčí a samičí květenství, respektive aby mohly být z květu semínka. Místní láčkovkám přiřazují až zázračné účinky, dávají je malým dětem, aby se nepočurávali, a naopak malé děti, které si hrají v lese, zase popíjejí neotevřené láčky, aby zahnali žízeň. Sami dospělí muži s oblibou neotevřené láčky popíjejí a tvrdí, že je to zázračné afrodiziakum, které je velmi účinné na potenci. Takže abych nebyl pozadu, tak to samozřejmě musím vyzkoušet. Takže tady jsem si našel jednu neotevřenou láčku, kterou otevřu jak plechovku a zkusím vypít její obsah. Chuť je zajímavá, lehce slaná, ale jinak nic moc teda, že bych to musel opakovat znovu. Jak jsem zmiňoval, láčkovky vytvářejí při zemi láčky odlišné od těch, které jsou potom ve vyšších partiích. Většinou jsou větší a výrazně zbarvené. To je tady dobře vidět. Když to tady láčkovky, které jsou potom výš, respektive láčky, jsou svěže zelené, užší, menší. Tady je jednak vidět místo, kde láčkovky rostou, čili jsme asi 100 metrů nad silnicí. A za druhé je zde krásně vidět, jakým stylem láčkovky rostou, že jsou to opravdu liány, které se pnou po stromech vzhůru k výšinám. Tady jsem narazil na jeden semenáček láčkovky. Je to opravdu mrcousek, ale už umí vytvořit malinký pastičky. Nicméně oproti jeho staršímu bráchovi jsou ještě fakt malinký. Tady je větší semenáček. Takže jak jsem zmiňoval, láčkovky vytvářejí láčky jako zakončení listů, což je tady pěkně vidět.
Hmyz lákají na nektar, který se vyskytuje ve spodní straně kloboučku láčky. A hmyz takto nalákaný potom sklouzne po kluských stěnách dovnitř, kde se vevnitř láčky nachází tekutina obsahující enzymy, která napomáhá hmyz natrávit a získat z něj živiny potřebné pro růst, respektive si takto láčkovka přilepšuje, protože roste v poměrně nehostinných podmínkách. Je to sice liána, nicméně je schopná růst jako epifyt, to znamená na větvích stromů. Láčkovky jsou schopné takto pasivně lapat většinou hmyz, nicméně se uvádí, že jsou schopny chytit nebo přilákat i drobné obratlovce. Zkusíme se do jedné láčky podívat, co tam najdeme. Tak. Našli jsme tam nějakého hmyzáka. Vypadá to jako šváb, ale žádné myšičky, ani štěrky, nic jiného, takže vyloženě opravdu jenom hmyz. V láčkách lze najít i larvy komárů, které jsou schopné tam přežít a v podstatě v bezpečí tam dorůst. Pokud se budete chtít na láčkovky podívat i vy, tak se ptejte na Kolong Ne. Kolong Ne je v podstatě ve filipínštině láčkovka a pod tímto názvem je většina lidí zná. Nejlepší je ptát se u tricyklistů, kteří dají hlavy dohromady a vždycky najdou někoho, kdo bude vědět o místě, kde láčkovky rostou a zavede vás tam. Určitě smlouvejte. Cena bude vždycky na začátku vyšší než cena konečná, kterou usmlouváte za to, aby vás na místo dovedli. The water inside we drink. Because before when I'm a little boy, I was always pee during night time. When I wake up, my pants wet. So we take this one who is not open, we remove and then we drink. After that, when I sleep, I cannot pee during night time. Just like medicine.